Čus, tak asi nejčastější komentáře u minulého videa, myslím, to bylo, proč mi jde tachometr a se dělá ten kamion. Jsem se tak pobavil, vole. Proč mi nejde tachometr? Protože, dámy a pánové, fakt nechápu, protože tak všichni řešíte, neskutečně. Tady mám vlastně vede, že jo, z tacháče lanko, a to lanko, já vám ho můžu ukázat, vede až tady dolů na přední kolo, jo. A tam je to vlastně přichycené na tom předním kole, přímo na té osce, jako kdyby. A je to jakýsi šnek, dalo by se říct, který, že jo, když se otáčí to kolo, tak to kolo roztáčí ten mechanismus a ten mechanismus roztáčí to lanko a to lanko se otáčí tady v tom tachometru. No a nejspíš je něco s tím šnekem, ale protože jediné řešení je sundat přední kolo, tak se mi do toho ještě nechtělo, protože sice to není nic náročného, časové, ani nějak prostě, ale teďka jsem dělal všechno ostatní, že sundával jsem tady ty nálepky, tady tohle. Takže nebojte se, kouknu se na to co nejdřív. Každopádně dneska ti, co viděli minulé videjko, tak zjistili, že mám nový setup, mám novou kameru, jak kdyby umístěnou. Kamera je v pohodě, ale mikrofon byl úplně na hovno včera, takže jsem se to pokusil zlepšit dneska, uvidíme, jak to dopadne. Strašně se omlouvám, pokud to bude na hovno, ale já už fakt nevím, kam to jinak mám dát. Abych vám trochu vysvětlil, co go, jo, tak já jsem si koupil Dead Cat, což je mrtvá kočka. A to je jak kdyby takový kus chuchvalce, nějakých chlupů, já nevím z čeho, doufám, že to není fakt se mrtvé kočky, jo, ale prakticky v těch chlupech se ztratí ten vítr a ten mikrofon potom nahrává čistější zvuk, jo, že tam není ten šum. Je takové čistější prostě, jako kdybych vůbec nejel na motorce, kde fouká vítr a tak dále. No a díky tomu, že tam je teďkom ten chuchvalec, tak z toho takového mikrofonu, jo, takového mikrofonu cca, se jednou stává takový mikrofon, že jo, protože všude kolem toho máte ty chuchvalce. No a já jsem měl vždycky ten můj mikrofon tady. Chápete? Jak máte takový ten chránič na nos, který vám asi dělá jenom to, aby vám prostě nefoukalo do nosu, jo, aby to ten vzduch prostě zvedlo. Tady pod tím chráničem jsem měl ten mikrofon, no a když tam mám teď takový chuchvalec, jo, no tak logicky já mám takovou malou helmu, jako kdyby, než ostatní, nemám takovou prodlouženou tu bradu. Bohužel by mi to strašně hodně nechtalo a to by nebylo dobré. Takže jsem musel myslet jináčí místo, kam to umístím. Včerejší místo bylo na hovno, i když to tam třeba má Dave Kupka a má super zvuk, tak bohužel mi to nefunguje, mám jináčí helmu. Je to trochu na hovno, ale je to tak. Takže jsem se pokusil to dát někam jinam dneska. Uvidíme, jak to dopadne, doufám, že to bude lepší. Každopádně dnešní téma je takové, já nevím, no, já ani nevím přesně, jak bych to nazval. Asi jsem to nějak nazval, ale teď nevím. S motovlogama se roztrh pytel a je strašně hodně lidí, co teďko motovlog natáčí. Což je super, že jo, protože konečně se motovlogy dostaly na českou scénu, dalo by se říct i slovenskou samozřejmě. A už to není záležitost jenom zahraniční. No, neřekl bych, že je úplně extrémně těžké se v České republice uchytit, jak hodně tvrdí lidi, co začínají. Že už to nedá, že už prostě se na nikdo nepodívá. Já si myslím, že hlavní problém, proč se ti noví motovlogeři, co nejsou tak známí, neuchytili, je právě jeden z těch důvodů, který teď řeknu. Já když se dívám na nějaké nové motovlogery, tak strašně často vidím, že prostě první video je o tom, že ahoj, já jsem Pavel a je mi 22 let a já nevím, jo, a mám rád motorky, tady mám Sufusky a je to strašně super motorka, jsem rád, že můžu jezdit a budu natáčet motovlogy a tak ne. Jakože já nechci být hnusný, jo, ale vy prakticky, pokud nejste vůbec nějak známější, jo, a nemáte už nějaké odběry a nějaké lidi, co vás sledují, tak to nikoho, absolutně nikoho nezajímá, to vám garantuju. Takže tady tohle video je vlastně úplně zbytečné. Já tady struhnu, až nemusím čekat. Ještě mě někdo sejmul zhodu. Takže tady s tím vůbec nikoho nezajímáte, bohužel. A pak bohužel nikoho nenachytáte na ten svůj kanál. Takže dávám jednu radu. Vymyslete si nějaký koncept videí. Udějte je vtipné, nebo je udějte poučné, nebo tak něco. To už nechám na vás. Ale vymyslete nějaký koncept videí a natočte video, které bude lidi bavit. Opravdu. Serte na to, kdo jste vy. Prostě udějte něco, co bude ostatní bavit.
a takhle chytíte nové diváky. Takže takhle to nějak natočte, no. Co vám budu povídat. A já věřím, jako no, o co jde, jo. Natočit video, to se musí dostat mezi pár lidí. Mezi pár lidí se dostane vždycky. Ale co je mnohem důležitější, než aby se dostalo mezi pár lidí, je, aby to video bylo prostě dobré. Protože pokud to video bude dobré, tak těch pár lidí to pošle pár lidem, že jo. A pak už najednou z těch pár lidech máte pár víc lidí. a takhle funguje celý princip, no. A čím víc těch lidí bude, co to bude posílat, tak prostě tím víc, jak bych to řekl, no tak tím více lidem se dostane, že jo, a vy budete mít více odběrů, více sledovanosti a to je všechno, no. Vemte si, že třeba já, můj první motovlog byl čistě o demenci, jo, a že jsem fakt byl úplně dement, že jsem tam prostě mlel úplně blbosti, protože mě docela, hele, zajíci, docela mi jebalo. A pak jsem vlastně o rok později natočil další motovlog a tam jsem vlastně začal jak kdyby dělat tu sérii Bezpečně na motorce, což mělo své mouchy, to přiznávám, že jo. A to byl můj koncept videí, který jsem vymyslel a na tom jsem si tak nějak založil sledovanost, no. Tak mě to nebaví. Každopádně dneska jsme zase stejně jako v takovém videu. Tady je hnusně jako prase, tady vůbec nesvítí slunce. Opatrně, abych jel tedma jenom. Já jsem teď driftoval oběma kolama zároveň. Počkej, tady bych to mohl strhnout nahoru, ne? Kurva. Zadek máme bez trakce právě teď. Počkej, musím ho zatížit. Je hovno. Tak to jsem turma. Což? O kurva. No. A víte, co jsem nedomyslel? Jak dolů. Já se chci dostat tam nahoru, tam to musí úplně mrtě, ne? Musíme zatížit zadek, ať tam neklouže. Viď? Vůbec nevím ani hovno o enduro, jo, když tak pokud víte něco špatně, tak mi hnedka raďte, prosím. Aspoň se něco naučím a budu to jezdit správně. Ty kokčotíve. Nejhorší je, že já jsem malý a že já, jakože na druhou stranu, kdyby začal padat, tak Krásy, ty jsi fakt debil. Co tebe napadají za sračky, to je. Co teď? To je skoro nahoře, lidi. Já bych si dala takhle, rovně jakože nějak moc doprava. Tak jakože křivě. A pak bych to otočil. A jsme tam, kde jsem chtěl být. Ty vole. Vidíte to? Vidíte to? OK. Ty k***o. Ty vole. Takhle. Prosím. Klídek. Tady to je mírnější ten svah. A to musím nějak otočit, jenže já se bojím nějak. Takhle, jo. Ty vole. Já jsem to tak trochu chtěl driftnout, abych si pomohl, ale... Ty kokos. No. Takhle. Co myslíš, nepřebolí se mi motorka tady z toho kopce? Ty vole, doufám, že ne. Aha, jasně, že přebolí. Co bys tak krásně něžně položil? Se tomu nic nestane, ne? Na krátkou fotku, jenom.
Jo. S tím mobilem v ruce se to drží dost vyjebaň, co vám budu povídat. Jako vidíte tady ten svah, to asi nejde vidět, že jo, ale ty vole, kudy mám jet zpátky prostě. To je strašně hard, já nevím, kudy tam mám jet, jako. Jeba, dostaneme se tam dolů a tam možná se najdem. A jo, dozadu. Čekaj, já se zavřu, ať mě slyšíte taky, že? Hodný krásy. Možná bych volil už takhle dolů. Kurva, ale tak to bude perda. Se bojím lidi. Okay, jdeme dozadu. Pěkně obě brzdy naraz. Doufám, že to je správně. Já na tom sedím, jak kdybych jel záda. Tráva je strašně vysoká, tady nejde vůbec nic vidět v tom. Já úplně nechápu enduráky, ale lidi. Jak vy jezdíte a někde máte prostě nerovnosti, ne? A vy tam třeba valíte 80, ty vole. Teď si představ, že jedeš těch 80 nenou, jeb. Mrto přes nějakou nerovnost, nebo něco, co tam je, prostě, co nejde vidět v té trávě. Vypadá to, že tady asi ne. Tady mají to. No mi nenapadá nic jiného, než jet zpátky, no. Pokud něco vidím po cestě, tak tam pojedu a